Ráno tlak, prosím, a večer, večer standardní jsem ji napsala a ráno má akorát teda kapačku jednu. Tak jak se vám daří dneska? Jak to vypadá? Je trošku horší polikání, ale jinak je to dobrý. Jo. A bolesti jsou při polikání? Nebo? Při polikání, tady ta levá strana, co je odpoklá. No, největší radost mám, když se samozřejmě to povede, ta naše léčba, když ti pacienti jsou spokojení, když jsou zdraví, uzdravení. A nebo i když třeba nejsou uzdraveni, jsou třeba to paliativní pacienti, který víme, že třeba vyléčit nemůžeme, ale když jim je dobře, prostě jak psychicky, tak fyzicky, a když vidím, že jim ta nemoc jako něco i dává a nejenom bere. Takže normálně půl hodiny před výkonem napíchneme. Jo. Jo? Na kožní? Jo, můžeš, no. A co má jako za... Jako nesouvisí to s radioterapií. A na medicínu jsem se rozhodla jít někdy na konci gymplu asi. Původně jsem úplně, když jsem byla menší, tak jsem chtěla jít na veterinu, ale potom jsem, mě tak nějak lákalo jako pomáhat lidem a léčit je. A původně jsem chtěla teda i jako úplně jiný obor, když jsem nastupovala na školu, tak jsem si myslela, že spíš nějaký třeba chirurgický nebo něco, kde můžu něco jakoby vyloženě udělat a vyléčit. Ale potom v průběhu jako školy jsem zjistila, že mě spíš baví i s těma lidma komunikovat a že je mě prostě blízký to, že někoho poznat, že ta onkologie je takový jako specifický, že se tam tady komunikuje hodně s pacientama, je to důležitý, jak s nima mluvíme. To je taková půlka už toho léčebného procesu, že prostě mají důvěru v toho svého lékaře. No, tak já, hele, já tam tak do 10 minut přijdu, takže buď to pořeš takhle, anebo to pořeším já, jo? Kromě tady Masaryka onkologického ústavu, tak pracuji v hospici. Pracuji vlastně externě, takže chodím na služby vždycky jenom jako vypomáhat na nějaký víkend a všední služby. Jak se dneska daří, paní? Dneska trošičku líp. Trošku komunikovala. Jo, takže spíš tak pospávám. Jo, pospávám. Jo, ale jak je klidná, ne? Bolesti nemá. Ne, bolesti nemá. Včera, když jsem přišla, tak to ani nevěděla. Dneska už jako trošičku. Práce v hospici mě určitě dala to, že jsem ze smrti víc vyrovnaná a hlavně si vážím jakoby toho života, který tady mám a vidím, že může přijít prostě kdykoliv to nějaké onemocnění nebo prostě cokoliv. Takže mě to hodně motivuje tady v tomto uvědomit si ty hodnoty. Ahoj, Daránku. No, vadí mě, že se vlastně zvířata dělí na domácí mazlíčky a hospodářský zvířata a že člověk od přírody má rád prostě zvířata, nebo aspoň v mém okolí to tak je. Darí, no čau. Psínku. Ne, nedat. Když vlastně něco se děje psům, kočkám nebo prostě někomu z tady z těch domácích mazlíčků, tak to vždycky ta společnost jako odsoudí a jak je to zlo, jak ten člověk to může vůbec jakoby udělat. Což je dobře, ale potom, když se děje to stejný prostě dnes a denně milionům zvířatům na celém světě, těm hospodářským, tak je to tou společností vlastně tolerováno. Budeme teďka 14 za měsíc a půl. Daránek je vegan, tyjo, 7 let, on je díl než já. Vzhledem k tomu, že jsem zdravotník, tak samozřejmě se zajímám i o to zdravotní hledisko veganství. A veganství má mnoho zdravotních výhod. Vlastně, co je jedna z hlavních, tak je, že neobsahuje žádný cholesterol, takže třeba je to vloženě dieta v rámci terapie vysokého cholesterolu. Stejně tak různých prostě těch civilizačních chorob, jako je vysoký krevní tlak, kardiovaskulární choroby, cukrovka a prostě všechny tady ty civilizační věci, které jsou hodně spojené s tím, že se jí hodně živočišných potravin, hodně masa, hodně mléčných výrobků. Čekaj, já nechci na toho stranu. Dary, pojď. No. Dělám si každý den na snídaní kaši, je to z důvodu toho, že vlastně používám obiloviny, pseudoobiloviny, které jsou prostě zdraví prospěšné, plní vlákniny, bílkovin. Míchám většinou si pohanku a ovesné vločky. Chystám si to vždycky na večer, protože vlastně dávám do toho ořechy,
který by se měly namáčet a měly by vlastně 12 hodin přibližně zůstat namočený, aby se pak vstřebávaly líp ty látky, ty nutriční, aby se vlastně vyplavily ty antinutriční látky. Takže to si chystám takhle na večer, jsou to domácí ořechy. Když si tam dám 3 poda ořechy, tak mám dostatek selenu na celý týden. A někdy si přidávám ještě konopný semínko, protože konopný semínko taky obsahuje plno. To je taková super potravina trošku, takže to si tam přidávám taky, abych byla zdravá. Tak a teďka si to nachystám vlastně tak, že si to zaliju vodou, studenou a nechám to přes noc odstát. A pak tu vodu je důležitý teda ráno slít, takže to nevypadá třeba úplně vábně takhle, ale potom je to moc dobré. Jelikož jsem onkolog, tak se zabývám i jako s rostlinnou stravou v rámci onkologického onemocnění a je plno studií, které vlastně ukazují, že ta rostlinná strava je výhodná pro lidi s rakovinou hlavně prostaty, prsu, konečníku, takových těch, které jsou spojeny s hodně jakoby živočišnou stravou a s mlíkem. Že mlíko tam hraje třeba celkem velkou roli nebo zásadní právě třeba u nádoru prsu, prostaty, které jsou hormonálně nějak jako aktivní. Ty zvířata, které žijou nepřirozeně v těch velkochovech, tak oni tu B12 taky nemají kde vzít, protože nechodí na pastvu nebo tak. Takže oni dostávají B12 úplně stejně jako my vegani to jíme ze suplementu, tak oni dostávají vlastně v tom krmivu B12 nebo prekurzor kobalt a z toho si potom tvoří B12 a vlastně mají to taky uměle. Takže v tom tím pádem vidím jediný rozdíl, že my to jíme formou tabletky a lidé, co jí živočišné potraviny nebo živočišnou stravu, tak vlastně to mají přes ten mezistupeň jako toho zvířete, ale který to dostal taky vlastně v té stravě jako uměle. Já si dám se špenátem a tempem. To je rubikula. No, v rodině mi vlastně jenom moje ségra se švagrem jsou vegani, jinak v rodině nikdo vegan není. Takže je to takový někdy složitější třeba na nějakých rodinných oslavách nebo tak. Ale třeba naši jako jsou takový tolerantní vůči nebo tolerantní, že jako to chápou, že prostě nám to vadí. A když jako třeba jí u nás, tak v podstatě teďka už jako běžně jí prostě vegansky s náma. A že hlavně třeba na Vánoce nebo tak jako dřív si, když jsme byli třeba ještě vegetariánky a nebylo to ještě takové, že bychom to řešili úplně prostě tak do detailů, tak si třeba vzali kapra a jako udělali si ho, ohřáli si ho u nás nebo prostě jedli to u nás. Ale teďka už ví, že prostě nám to vadí a že jako proč nám to vadí a přemýšlí o tom taky, takže si dají s náma třeba tofu nebo celer nebo něco prostě a máme ty Vánoce takový pěkný prostě bez nějakého utrpení zvířat. Takže to je jako, to jsem ráda. Dobrou chuť, abychom se tady zase za rok potkali. Svět, jestli bude veganský. No hrozně bych si to přála a přijde mi to takové jako logické vyústění toho, co se děje kolem nás, jakože to lidi pochopí a že i jako z toho ekologického hlediska to prostě bude jako nutnost, no, že aby, protože ta živočišná výroba přece jenom jako zasahuje hodně do toho životního prostředí, takže i tady z toho hlediska, nejenom z toho etického, tak si doufám, že bude, no. Doufám, že jo. Mezi lékaři není veganství úplně doporučovaný u nás v České republice, ale důvodem si myslím, že je hlavně to, že prostě je tam taková obava nějaká z toho, že prostě člověk nebude jako dobře živený a že se hodně dbá na to v té výživě, že by měly být živočišné bílkoviny, což je už taková překonaná informace. A mám pár pacientů, kteří se díky jako tomu onkologickému onemocnění přišli na rostlinnou stravu právě ze zdravotních důvodů. A musím říct, že s tím mám velice dobrou zkušenost, že opravdu se cítí jako velice dobře. To je častá otázka vlastně, jestli veganství je vhodný pro děti. A z toho výživového hlediska je za mě.
Staví se tak vlastně česká teda společnost pro výživu, se k tomu staví opatrně, ale v podstatě v zahraničních jako nebo světové organizace pro výživu, tak ty to berou jako, že to je vhodný, pokud je to správně dodržovaný. Samozřejmě každá maminka musí si hlídat, co tomu dítěti dává, to je tak v každé stravě, ať už veganské nebo běžné. Ale takže ano, za mě veganství vhodný pro děti je. Tady, pojď sem. Kam lezeš zas? Kam lezeš? Tady jdeme. Když jsem byla vegetariánka, tak to jsem sice nejedla maso, ale jako veganství mě hodně změnilo v tom, právě v tom, že si člověk začne uvědomovat nejenom jako to, že je to o zvířatech, ale že je to prostě o tom jako o všem. Že prostě je to důležitý myslet na zvířata, na přírodu, že je důležitý každý náš krok, co děláme, a jako přemýšlet nějak tak o tomto, a hlavně mi to spojilo i s lidma, co něco dělají, co prostě jako něco aktivně pro tu naši planetu, pro ty naše zvířata, jako co se zastávají těch slabších, takže pro mě to změnilo hodně život. Přála bych si, aby svět byl veganský, protože když bude veganský, tak je větší pravděpodobnost, že tady přežijeme a že k sobě budeme tolerantnější, protože budeme myslet nejenom na sebe, ale i na zvířata, na planetu a i na lidi kolem sebe.